reason. Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out. Slepý mnich po... OK, má. Já to beru. Tam je tak všechny, tak to je podemný. Mám boří. Tady šánu, prostě. Dobre, tak to tedy by sa kazol, Maťo. Totálne. Ty vole, Danek, ty si legenda dopnul, tak ty smrde skúpený Rek'Sai, pičo. Prostě je vedle ní, vole! Se prochází vedle ní, vole! Jako by nic, vole! Já jsem si kluku myslel, že mám pinky normálně. Už tam není, už tam. Aha.
Tak, já si jim teď konem. Magore. Co ty, Magore, jsi myslel, že... Drž píču. Já už je 37. Ty kuň za to může, kuň. Jdeme nebo jak? Hej, to zhrajte beze mě, vole. Hej, ale actually, kromě toho, že jsem mrtvý. A bylo to dobré, ne? Ty vole, žiju, no. No vidíš, víhej já. Jsem se zabil, bo mě to nebavilo. Já jsem říkal, že jsem mrtvý, tak to potvrdím.